Je to dobré. Pokračujeme dál v našem programu. Ještě jednou na dálku děkuji panu Machovi. Skutečně jenom díky němu můžeme být v tuto chvíli v tomto krásném prostoru a myslím, že naše téma s tímto prostorem souvisí velmi silně, o čemž, jak jsem přesvědčen, pohovoří i následující řečník pan doktor Petr Hlubíšek. Prezident, asi já nevím, jak vás to napadlo, že budeme do Evropy, ale možná taky, aspoň nepřímo. Dámy a pánové, jsem velmi potěšen, že jste vážili cestu sem a poslechnou si mimo jiné také mě. Budu se snažit, abyste nebyli zklamáni. Moje téma se jmenuje Moc v rukou dezorientovaných. To znamená, já souhlasím s mým předřečníkem, že média mají moc, ale zároveň říkám, média jsou dezorientovaná. Jestliže mluvím o médiích, tak mluvím o všech těch, kteří ke společnosti mluví a píšou. Znám nejenom typičtí žurnalisté, ale i publicisté. Svým způsobem mluvím taky o sobě. A také proto, ale hlavně proto, že tady v publiku vidím žurnalisty, kteří si kritiku nezaslouží tohoto typu, tak říkám, ta kritika, která přijde, se nevztahuje na všechny, ale na většinu. Úloha médií je zároveň jejich slabina. Mají totiž vybírat a interpretovat informace o světě. Úloha a zároveň slabina. Ta slabina je lidský faktor, samozřejmě. Znamená to, jak s touhletou úlohou zacházejí. A já v tom výseku, jak časovém, tak tematickém, který mi byl přisouzen, jsem si vybral aspekt dezorientace a pokusím se vám popsat na několika bodech, v čem si myslím, že se tato dezorientace médií projevuje a co jí vlastně způsobuje. Je to 7, ani možná ne, bodů, které vám chci přednést. Ten první důvod je ten, že všichni, kteří píší a přemýšlí o společnosti, jsou svým způsobem vystaveni nebezpečí stát se obětmi standardizovaného vědění. Co myslím pod pojmem standardizované vědění, je ta skutečnost, že stejně jako pan Mach, ačkoliv mluví o čemkoliv, tak vždycky mluví o ekonomice, a když mluví o ekonomice, tak vždycky mluví o Friedmanovi. To je laskavá výtka, ale je to zjištění jeho jasného názoru. A já ho neberu, i když si myslím, že je špatný nebo chybný a nesouhlasím s ním. A to, co chci v této souvislosti říci, s tou standardizací vědění, je to, že jistá ekonomická škola, neoliberální, nám obstará mimo jiné finanční krizi, pod kterou sténá svět až do dneška. Právě proto, že se spolehla příliš na to, že ekonomická dogmata platí i v realitě a nejenom v učebnicích. To je to standardizované vědění, které je nebezpečné podle mého názoru a je to příklad té dezorientace, zároveň i příčina. A standardizovanost se projevuje ještě trošku subtilněji a zřetelněji také v tom, že všimněte si, že když čtete New York Times, Washington Post, Guardian, Süddeutsche Zeitung, FAZ, Neue Zürcher Zeitung, Lidové noviny a všechno ostatní, co tady známe, tak zjišťujeme v tom mainstreamu, že jsou si ti, kteří tam píší, velmi zajedno, přes hranice. Hodnocení třeba migrační krize nebo užitečnosti Evropské unie, už to tady je, užitečnosti Evropské unie, jsou si velmi zajedno, a zároveň se velmi odlišují od většinového mínění svých vlastních společností. To je docela pozoruhodná internacionála dezorientace, nebo řekněme internacionála ideologizace, kterou vidím právě v tom mediálním světě. Taky se to dá pojmenovat jako mainstream. Pojmenujte to, jak chcete, ale to, co tím chci říci, je, že tihleti lidé myslí určitým podobným způsobem ve své profesní skupině, ale zároveň se tím právě trošku zpronevěřují tomu té své úloze. Pozorovat realitu a pokud možno
co nejobjektivněji, protože absolutní objektivita samozřejmě neexistuje, co nejobjektivněji interpretovat realitu. To znamená dva typy standardizovaného vědění, určité teorie, dogmata a zároveň i určitý tlak k ideologizaci uvnitř té skupiny, o které tady hovořím. Druhý projev a důvod zároveň té dezorientace moci nebo dezorientace moci médií je to, že mají určitý sklon si představovat, že jestliže oni se shodnou na určitém názoru, znamená, jestli se experti shodnou na určité mínění, tak to mínění je pravdivé. Znamená, co si jako demokratické rozhodnutí vybraného segmentu společnosti, velmi malé vlastně skupiny lidí, kteří se dohodnou na tom, že si myslí, že evropská integrace je skvělá věc, že to pokračuje naprosto výborným způsobem a že je třeba jenom více Evropy a všechno bude i nadále dobře. A tím se domnívají, že popsali i pravdivost z interpretace reality. To znamená, že existuje cosi jako myšlenkové a argumentační vzorce, které zdůvodňují a znázorňují dezorientaci médií. S tím souvisí bezprostředně třetí bod, a sice to, že velmi často, opět upozorňuji na to, neříkám, že jsou všichni takoví, ale říkám, že je většina takový, že velmi často se právě v důsledku toho, co jsem právě v těch dvou prvních bodech pojmenoval, velmi nebo dramaticky odlišují, vytěsňují ze společnosti, ve které žijí. To znamená, žijí si ve svém vlastním světě. A společnost také. Jejich úloha je ovšem služební. Jejich úloha je vnímat, registrovat, co se děje a co možná objektivně to předkládat, interpretovat společnosti, což, jak já si myslím, se neděje právě proto, že oni žijí v jakémsi akváriu nebo skleníku, slovo kavárna nevemu do pusy, ale akváriu nebo skleník nebo vzducholoď nebo ponorka, ve které panuje určité názorové proudění a ta ponorka pluje vodami, kde se dějí a lidmi jsou vnímány věci úplně jinak. To znamená, máme dva světy. Ten menší svět, těch, kteří píší a říkají o tom celkovém světě, a ten větší svět, který se na to místy pochybovačně, místy s pochybováním, ale řekl bych víceméně bez zájmu dívat na to, co tvoří. Další projev a důvod dezorientace té profesní skupiny píšících a přemýšlejících je, že přeceňují svoje vlastní hodnoty. Přeceňují ani ne tak svoje vlastní hodnoty jako jedinec, nebo přeceňují svoje vlastní hodnoty jako skupina, přeceňují v této souvislosti i svoje představy o tom, co je správné a co je cenné. Jinými slovy, nebo jenom jiný výraz pro to, co chci říci, přeceňují svoji vlastní vzdělanost, její význam a tím pádem i svoji autoritu vůči společnosti a odvozují od ní cosi jako takový rodičovský přístup ke společnosti, paternalistický přístup. Vy tam dole nemáte ponětí. My víme, jak věci jsou, a když tak nejsou, jak jsou, tak víme, jak mají být a zároveň víme, jak to udělat. A vy nás jenom poslouchejte. A samozřejmě kupujte naše noviny a dívejte se na naše televizní programy. My vám ale už za to řekneme, co je správné a co není správné. Z toho logicky plyne, že to seskupení, které kritizuji, má obrovské potíže s tím přijmout demokratická rozhodnutí. Když se většina Britů rozhodla pro Brexit, tak většina médií si zoufala. A slovo zoufat je ještě jako velmi umírněná forma. To též se týká volby Donalda Trumpa. Média jí zase ne všechna, ale většina interpretovala naprosto jasným směrem. Já žiju dlouhodobě v Německu a tam je právě v těch dvou otázkách je ta jednota
bez ohledu na to, jestli jsou to Frankfurt Allgemeine Zeitung, o kterých se říká vávávalo, že jsou pravicové, nebo Süddeutsche Zeitung, tak ta dikce v hodnocení Brexitu, v hodnocení Trumpa je jenom trošinku jiná slova, je naprosto stejná. To je právě to, o čem hovořím. Ti lidé žijí mezi sebou, přemýšlí stejně, vzájemně se potvrzují a domnívají se proto, že to je také to správné. V této souvislosti je třeba pojmenovat další bod, který všichni známe, zejména právě v kontextu úvah o médiích, a sice politická korektnost. Média jsou, řekněme, elementární, základní oběť politické korektnosti. Oni totiž pro politickou korektnost je charakteristické to, co je pro některé, já říkám většinu, pracovníků v médiích typické, a sice, že věří v to, že slovem lze utvářet svět. Znamená, že když se některá slova neřeknou, protože jsou to ošklivá slova, tak to, co ta slova označují, postupně zmizí. A když se naopak říkají správné věci, tak se ty správné věci stanou. Já vidím Honzu Schneidera, my si můžeme oba dva vzpomenout na to, že poručíme větru dešti, je trošku podobné tomu, o čem tady právě hovořím. Když to zobecním, tak hovoříme o poznávací bariéře. Zakázaná slova a přikázaná slova jsou poznávací bariéra, ta a priori vylučují objektivitu. Objektivita je pro nás lidi obtížná tak jako tak dost, ale když si ještě zakážeme a přikážeme některé myšlenky, tak je to naprosto vylučené. A to je, řekněme, koruna nebo fokus toho, z té dezorientace mediálních, o které hovořím, poznávací bariéra. Zhrnuji, ti, kteří pracují v médiích, mají možnost vybírat zprávy, zveřejňovat je a zveřejňovat svoje interpretace. A proto často hovoříme, a já bych řekl velmi právem, o dvou míněních, a sice veřejné a zveřejněné mínění. To zveřejněné mínění jsem právě kritizoval, to veřejné je někde úplně jinde. Toto zveřejněné mínění vyznačuje snaha vnutit lidem určitá hodnocení jevů, které se odehrávají, přičemž většinová společnost má s tím trošku potíže, protože málo kdy pozná v tom popisu těch, kteří pro ně interpretují společnost, život takový, jak ho sami znají, svého denodenního snažení. Oni se tam tak často nepoznají tomu, co jim popisují interpretátoři pocházející z médií. Dlouhodobým důsledkem potom je názorové rozpolcení společnosti. Tohleto dramatické slovo příznačně používají právě ty mediální zástupci a zoufají si nad tím, jak je to možné, že oni nechápou, co je správné, my jim to pořád říkáme a oni se na to neohlížejí, nechovají se podle toho, dělají si, co chtějí, volí někoho úplně jiného, kterého jim nedoporučujeme. A to všechno je pro mě doklad tohoto názorového rozpolcení. Většinová společnost většinou mlčí, protože jinou možnost nemá a projeví se v podstatě jenom v určitých fázích demokratického rozhodovacího procesu, když může dát tak či onak nepřímo najevo, co si skutečně myslí. Moje závěrečná téze, média mají sklon odcizit se od reálného života. To trvá již příliš dlouho, to příliš dokládám tím, že se domnívám, že vidím, že se, jak oni se odklánějí od skutečného života, tak se většinová společnost začíná odklánět od nich. To znamená, zpochybňuje ten jejich monopol na interpretaci a pravdu, hledá svoji pravdu jinde, nachází k tomu páku a metodu na sociálních sítích, které samozřejmě nejsou v žádném případě vždycky to pravé ořechové, ale jsou východiskem a útočištěm pro ty, kteří už nemohou slyšet ten mainstream, který na ně padá ze všech stran.
ať už mluví jakoukoliv řečí a ať už zapnou jakoukoliv vysílačku, nebo si přečtou jakékoliv noviny. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu rektoru Probejškovi. Musím říct, že mě trochu chvíle mám mrazilo nad jeho příspěvkem, protože jsem si říkal, zda náhodou pak některé další příspěvky nebudou zbytečné, teda ten můj, který znám jediný. No nakonec snad jméno uvidíme.